Tak fajn, přiznám se. Nikdy jsem nebyl velkým příznivcem bezdrátového dobíjení telefonů a když nad tím přemýšlím, vlastně ani nevím proč. Asi jsem konzerva a nerad zkouším nové věci. Můj názor ale změnilo testování originální bezdrátové nabíječky od Huawei. Tak tohle je ona, bezdrátová nabíječka Huawei CP60, která se v českých obchodech prodává za zhruba 1400 korun. Za tyto peníze si domů odnesete nevelkou krabici, na jejíž obsah se nyní společně podíváme. Obsah balení je rozdělen na dvě části. Spodní krabička ukrývá kabel s konektorem typu USB-C a samotný adaptér, který podporuje technologii Supercharge. Vrchní část pak ukrývá samotnou nabíjecí podložku s podporou technologie QI, kterou využívá dnes již velké množství moderních chytrých telefonů. Nabíječka upoutá na první pohled skvělým zpracováním a pěkným designem, který vynikne prakticky kdekoliv. Na dotyk příjemný silikonový povrch chrání telefon a brání mu v pádu. Zkrátka řečeno, smartphone z podložky neklouže a to je to nejdůležitější. Nabíječka dosahuje maximálního výkonu až 15 W. Abyste si ho ale mohli užít, musíte vlastnit podporovaný telefon. V současné době podporuje takto rychlé bezdrátové nabíjení pouze Huawei Mate 20 Pro. Nicméně nabíječka je zpětně kompatibilní i s nižším nabíjecím výkonem. 10 W, 7,5 W a 5 W. Hodí se tedy i pro nabíjení smartphonu od Apple či Samsungu. Standard QI inteligentně rozpoznává chytré telefony, sluchátka a další zařízení a automaticky nastavuje výstupní výkon tak, aby je bezpečně nabíjel. Samozřejmostí je ochrana proti přepětí, proti podpětí i proti vysokému proudu. Bez toho to dnes už nejde. Nabíječka také dokáže rozpoznat nežádoucí předmět a okamžitě se deaktivuje, aby nedošlo k poškození. Integrovaný čip pak upravuje automaticky výstupní výkon podle okolní teploty a skutečného procenta nabití baterie. O stavu dobíjení telefonu informuje nevelká LED dioda. Super vychytávkou je, že není třeba sundávat kryt z vašeho telefonu, protože nabíječka pohodlně dobíjí přímo i skrze až 5mm kryty, které nejsou vyrobeny z kovu. Suma sumárum, bezdrátová nabíječka Huawei CP60 mě opravdu nadchla a je radost ji používat. A jak se vystavíte k bezdrátovému dobíjení? Máte doma nějakou bezdrátovou nabíječku? Dejte mi vědět v komentářích. Děkuji za zhlédnutí videa, pokud se vám líbilo, sdílejte ho, lajkněte a nezapomeňte se také přihlásit k odběru videí. Mějte se prima a uvidíme se u dalšího videa.